Vzhledem k tomu, že spousta lidí má problém s lyžařskou botou, tak se naše firma Supersky rozhodla, že bude lidem pomáhat a pomáhat s botou se dá tvarování boty, jak vnitřní botičky, tak samozřejmě venkovní botičky. Co je poměrně hodně důležitý je to, aby noha v botě správně seděla. Ta noha v botě bude správně sedět tehdy, pokud vybereme správnou velikost boty, správný tvar boty a správnou tvrdost boty. Tvrdost boty je takzvaný flex index, většina tyhle flex indexy většina výrobců udává v katalogu. Ty katalogy znají prodejci, to jsme my, a my vám s tou botkou vždycky správně poradíme. Dneska jsme tady kvůli tomu, abych vám něco řekl o vložkách do bot. 99% lidí má problém s nohou v lyžařské botě. Jsme zvyklí na pohodlnou, měkkou botu, v kterých celý den chodíme, a samozřejmě v ten okamžik, kdy tu nohu dáme do lyžařské pevné boty a ještě ji zatáhneme, tak samozřejmě nás v ní bolí noha. Je to zapříčiněné tím, že máme špatnou botu a v té botě, že je špatná vložka, nevhodná vložka. Většinou je to vložka, která je měkouňká, netvarovaná, to znamená naprosto placatá, byť je nějakým stylem měkčená, tak prostě nefunkční. Aby ta botka správně fungovala a správně přenášela sílu do lyže, musí ta noha v té botě být dobře fixovaná, ale zároveň vás v té botě nesmí bolet. Proto jsme se rozhodli, že budeme prodávat vložky od společnosti Sidas. Jsou to vložky Comfortable a jsou to vložky, které jsou tvarované podle vaší nohy. Vy, když k nám přijdete, tak my vám na takovém speciálním skeneru změříme velikost nohy a změříme tvar nohy, nebo zjistíme tvar nohy. Hromada lidí má problém s plochou nohou, hromada lidí má problém s nohou, která je hodně klenutá, spousta lidí má klasický tvar nohy, ale i ty lidi, kteří mají klasický tvar nohy, je hodně důležitý, aby si tu klenbu nebortili a neničili právě v té lyžařské botě. Takže i pro tyhle lidi je důležitý mít tu vložku. Říkám, ty vložky jsou teda jsou pro tři druhy, jsou pro nohu s vysokou klenbou, pro nohu s normální klenbou anebo pro nohu s plochou nohou. Pokud budete vybírat vložky, je důležité si na to udělat čas, přijdete, změříme, odzkoušíme, dáme odzkoušet vložku, která vám bude sedět, která vám bude vyhovovat, a do té botičky vám ji nainstalujeme, a myslím si, že 70% problémů právě vyřešíme touhletou vložkou. Je na to výborná odezva, ty vložky prostě fungují a myslím si, že vám určitě pomůžou. Další věc, kterou s botičkama děláme, je to, že ty botičky jsme schopní nahřát horkým vzduchem a ty botičky vám vytvarujeme. Další věc, kterou děláme tady u nás v Supersky, je to, že jsme schopní vám natvarovat venkovní skelet boty. To znamená, že zjistíme, kde vás ta botka tlačí nebo kde vám nevyhovuje, a jsme schopní vám natvarovat venkovní skelet boty. Samozřejmě, že v ten okamžik, když natvarujeme venkovní skelet boty, může dojít k tomu, že někde se vám v té botě zase udělá místo, takže pak jsme schopní vám modifikovat i vnitřní botičku. Máme na to speciální zařízení, máme na to speciální korkový a měkčený hmoty, které se vlepují zvenku na tu botičku a v podstatě vám výborně vytvarujou botu tak, aby vám ta bota vždycky správně seděla, aby vám v té botě nebyla zima, aby vám v ní netlačila noha, a jsme schopní vám dát hromadu rad, jak tu botu zapnout, jak předejít tomu, aby ta botka netrpěla, aby vám díl vydržela a abyste měli z lyžování ten nejsprávnější pocit.